Yo, to pohádky tě pozvu, do pohádky tě pozvu, krásná vílo, a malinká Johanko, taky tebe do pohádky pozvu, a snad tady nepojede žádný auto, já to právě teď. To víš, na tomhle světě je spousta vlášňů, co se řítěj sem a tam. Ale tohle to je pohádka pro tebe. A tu já jsem pro tebe našel dneska ráno. Jsem na tebe myslel zase a těšil se, že pojedu do Čech a brzo tě uvidím. Tak ahoj, Hanko. Čau, čau.